Spolupráci s ostatními hráči v cechu ti velmi doporučujeme, neboť nabízí mnoho výhod. Pořiď si co nejdřív celou sup. Tentokrát to konečně můžeš dotáhnout mezi nejlepší hráče. Musíš proto ale něco udělat. Co hledá? Rád tě vidím. Pst. Potřebuju někoho na dobrodružný úkol. Promluvme si. Ahoj. Tady. Víš, kam zajít? Hledáš snad nějakou pravdu? Musíme si promluvit. Chci jen to nejlepší. Předchází mě moje úžasná po... To je tak nefér. Co chceš? Můžu ti pomoct? Vyznáš se tady? Psst. Hej.
tady. Dobré odpoledne. Ahoj. Dobrý večer. A tady jsi. Hledáš práci? Nevíš, kde mám fajfku? A, tady jsi. Dobrý večer. Ahoj. Ahoj. Dobré odpoledne. Dobrý večer. Můžeme si vzájemně pomoct. Hledáš práci? Dne. Dobré odpoledne. Kolo štěstí je připraven. Přestaň, už to. Přestaň, už to. Hršvec, přestaň, už přestaň. Už. Jak to děláš? Noc je ještě mladá. Dobrý večer. Můžeme si vzájemně pomoct. Musíme si promluvit. A
Tady jsi. Promluvme si. Udělá ty si mi pomocná ruka. Vše je tu naprosto úžasné. Očekávala jsem tě. Co chceš? Tady jsi. Zdravím. Dobré odpoledne. Dobrý večer. Abraka. Zdravím. Dobrý večer. Potřebuju někoho na dobrodružný úkol. Chatter.